Blíží se tržnice Zahrady Čech, první letošní akce litoměřického výstaviště. Výstava je zaměřená na všechny zahrádkáře, chalupáře, kutily, zahradníky a milovníky přírody. Návštěvníkům se v rámci ní představí na 350 prodejců. K dostání bude sadba, květiny, cibuloviny, zahradní nářadí, zahradní technika a nábytek, hnojiva, postřiky i přírodní léčiva. Tržnice Zahrady Čech bude letos probíhat 5 dní v termínu od 10. do 14. dubna. Výstava bude otevřena vždy od 9 do 17 hodin. Letos se návštěvníci mohou těšit na daleko více zeleně, rostlinného materiálu a zahradního vybavení. Podařilo se nám v letošním roce, řekněme, velmi výrazným způsobem obměnit prodejce, tak jsem zvědavá, co na to návštěvníci budou říkat. Bude tu řada exotických rostlin, které se nedají jen tak někde koupit. Je to vyloženě od těch daných prodejců. A bude tu vybavení stylu na zavlažování zahrad. Tržnici Zahrady Čech každoročně doplňuje také bohatý kulturní program, ani letošní rok nebude výjimkou. V letošním roce jsme týden před Velikonocemi, tak veškeré expozice budou zaměřeny na velikonoční téma, inspiraci, dekorace. A motto letošních expozic je Hody hody doprovody a v tomto duchu se ponese i velikonoční nadílka programu, který bude probíhat na hlavním pódiu. Bude vystupovat Heidi Janku, Markéta Konvičková, Petr Liftner nebo Eliška Liftnerová. Stejně jako v předchozích dvou letech bude tržnice Zahrady Čech spojena s výstavou Bydlení na Zahradě Čech, která je zaměřena na bytové doplňky, krby, nábytek a realizaci kuchyní a koupelen. Prezentovat se na ní budou ovšem i dodavatelé stavebních materiálů, střech a tepelné či solární techniky.